Έχουν θεμελιέ τα γροζοτσί τσιγάκι, επεμουστάν αγρατσί τόπε, επατήνισε με προβάζενη, τσιμπραυκό, εγνωτερή τρόπε, κατεγόρια, ουρένε. Máme tady ve třetí minutě první změnu stavu. Domácí Viktor Čerov se ujímá vedení 1-0. Na 3-0.
33. minuta. A je tady další gol do sítě Kozlovic, jehož autorem je nejlepší střelec divize, hráč číslo 20, Tadeáš Koryčan. Tady u kamery a zároveň majitel stupenky číslo 635, aby si vyzvedl pernamentku na utkání první FC Viktorie Přerov. Poprosím Lukáše Dičku, aby nám vylosoval ještě další tři stupenky pro výherce. Zahrad dolů, tam jsou ty. Thank you.
do utkání 11. kola Moravskoslezské divize skupině, na kterém domácí první úcely, které včera porazil ta Kozlovice. 5-0! Daniel Zezík. Tadeáš Koručan. Jiří Kratochvíl. A Martin Repček. Oh, shoot, Dick Willett. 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 Oh, shoot,